Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme na začátku hnedka pár mýtů, které jdeme zbořit. Si k***t? Ne. Budou další díly bořičů mýtů? Ne. The Lock naproti The Lock. OK? Mýtus i dislike změní barvu. Clash Royale. Čau lidi, já vás ještě jednou zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme bořiče mýtů číslo 4. A vím, že jste na něm musel zase dlouho čekat, takže doufám, že to bude stát za to. Máme tady zase 20 mýtů stejně jako minule. 30 nebo 35 mýtů fakt dělat nebudu, to video bylo strašně dlouhý a asi bych u toho umřel, u toho točení. Každopádně je to tu, takže jdeme se na to rovnou vrhnout. První mýtus je od Bruna 095 a říká: můžeš frýznutou kartu odtáhnout tornádem. No, myslím si, že už jsem tady to někdy zkoušel a fungovalo to, takže ověříme to a uvidíme, jestli to funguje i dnes. Jdeme na to. Adam by měl každou chvíli vyslat Hoga a mě napadlo, že jsme ho nemuseli otáhnout jen tak někam, ale rovnou bychom ho zkusili přitáhnout na hlavní tverku. Takže to taky uděláme a počkáme si, až to bude. Už nám tady běží, takže nejdřív na ní dáme freeze, až bude u naší taverky. Hop. A teďka tam dáme tornádo a přitáhneme ho na hlavní. A fungovalo to, super. A dokonce nám aktivoval hlavní taverku. Takže tím pádem je mýtus potvrzen. Druhý mýtus tu máme od Foxyho a Toy Bonyho a ten říká: Goblin Barrel a Spear Goblins se zničí jednou Fire Spiritkou. Chvíli jsem teďka o tom přemýšlel a došlo mi, že v tom mýtu se nepíše, jak má být vlastně ten Goblin Barrel položený. Protože pokud bych ho hodil rovnou na taverku, tak by Fire Spirit skočil jenom na jednoho goblina a ne na všechny tři a na Goblin Gang už vůbec. Takže podle mě to uděláme tak, že Goblin Gang i Goblin Barrel dáme na most, frýznem to a jeden Fire Spirit zničí všechno. Teda uvidíme, jestli zničí. Jdeme to zkusit a doufám, že nám to vyjde. Tohle je asi 1000. pokus, protože vždycky mi snu zabnat ty Fire Spirity a zabiju je všechny. Takže uvidíme, jestli to teďka vyjde. Jsme v 2:10 domluvený, že to vyšlem oba najednou. Takže připravím se. Hop, Goblin Barrel. Spear Goblini. A zap. Pojď. Dobrý, přežil to, frýznul to. A Fire Spirit zničil náš celý Goblin Gang. Super. Dokázali jsme to a tím pádem mýtus je potvrzen. Další mýtus je od Gotíka TV a ten říká: když hodíš Hoga na X-Bow, tak Hog přeskočí tu řeku, v závorce vodu a X-Bow začne střílet na taverku a ne na Hoga. Tohle je hodně zajímavý mýtus, protože když to tak vezmete, Hog je pozemní jednotka, takže X-Bow by do něj měl střílet asi za každý situace, ale když bude skákat, tak bude letět a tím pádem bude lítající jednotka, takže X-Bow by do něj neměl střílet. Bude to zajímavý, jdeme to zkusit. Tak jo, Adam by měl teďka po minutě položit ten X-Bow, takže si připravíme Hoga, dáme mu palečky, aby to věděl, že jsme ready. A kde pak ho máme? Tak jo, Hog Rider už běží, X-Bow do něj střílí a když teďka skočil, tak se přeměřil na taverku. Tím pádem je mýtus potvrzen. Další mýtus tu máme od Grim Saki a píše se v něm: když lightningeš věž a tvůj oponent dá asi o 1 vteřinu elektrovize, například, tak lightning ještě zabije e-vize. No já doufám, že to chápu dobře. Podle toho, co tady Grim Saki píše, tak bychom měli hodit blesky na taverku a potom o 1 vteřinu později tam k tomu hodit elektrovizárda a ty blesky měly zasáhnout jak tu taverku, i toho elektrovizárda, i když byl položený později. Myslím si, že tady ten mýtus by měl být pravdivý, už jsem o něm slyšel, ale jdeme se na to podívat. Jsem s Adamem domluvený, že v 1:45 tam dám blesky a on o vteřinu později z elektrovizárda. Takže jdeme na to, dám tam ty blesky a... fakt to fungovalo, elektrovizárda to zasáhlo a tím pádem je mýtus potvrzen. Pátý mýtus nám poslal Ikon a píše v něm: když Beti zničí Skeleton Barrel, jeho rozbití je zabije. No nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, protože nehraju jak Beti, tak Skeleton Barrel. Takže fakt nevím, jak to dopadne. Zajímá mě to a jdeme se na to podívat. Tak jo, už nám tady letí Skeleton Barrel, já si připravím Betty. Počkáme se, až doletí na naší půlku, hop. A... Skeleton Barrel zabil opravdu Betty, ale kromě jednoho, takže to zkusíme znova. Mám mirrornutý Betty, on má připravený mirrornutý Skeleton Barrel. Takže jdem na to a...
Jo, tentokrát Skaton Barel zabil všechny mety. Tím pádem je mýtus potvrzen. Popravdě myslel jsem si, že Skaton Barel dává damage jenom Taurce, ale on dává damage trupům? What? To je docela zajímavý a tím pádem je to mnohem lepší karta, než jsem si myslel. Každopádně mýtus je potvrzen a jdeme dál. Další mýtus je od Kakorako Fako, zvláštní jméno. Každopádně mýtus říká, když Princess Tower střílí na Mega Knighta, keď je ve skoku, tak bude na něj střílet i Cannon Card, když je na pozemní jednotky. Docela zajímavý mýtus, ale říkám si, že to asi nebude fungovat, když X-Bow nedokáže střílet na Hoga, když je ve vzduchu, tak jak by Cannon Card mohl střílet na Mega Knighta, když je ve vzduchu. No, uvidíme, jak to dopadne. Jdeme to zkusit. Adam už poslal svého Mega Knighta, takže dáme proti němu ten Cannon Card a uvidíme. Tyjo, teď jsem nevěděl, jestli ten Cannon Card střílel nebo ne. To bylo strašně moc rychlý. Myslím si, že tady ten mýtus budu muset nechat na smutným z budoucnosti, který vám pustí zpomalený záběr a rozhodne, jestli mýtus je potvrzen nebo zbořen. Já momentálně fakt nevím. Další mýtus je od Kebushiho a ten tvrdí, že když dáš zapís a mirroneš je a ještě naklonuješ, tak taverka nestřílí. No pamatuju si, že minule jsme něco takového zkoušeli s Ice Wizardem a Electro Wizardem a taverka stále střílela, takže bude střílet, i když do něj budou střílet zapís? Bude to každopádně zajímavý, takže jdem se na to podívat. Také už tady máme, ještě ty zapís mirrornu a naklonuju. Tak a máme jich teďka celkově 12 a uvidíme, jestli to bude stačit na zastavení té taverky. No a vypadá to, že jo, protože zapís ji úplně frýzujou. Wow, ale i přesto se tomu prvnímu zapíkovi ubral život. Myslím si, že se bude muset pustit zase zpomalený záběr a rozhodnout to. No jak se teďka sami viděli, taverka stále střílela, i když střílela asi jenom jednou za tu celou dobu, ale i tak střílela jednou, tím pádem střílela, ubrala zapíkové životy a tím pádem musím říct, že mýtus je zbořen. Další mýtus tu máme od Ludyho a ten píše, dej lightning někam, aby to nic netrefilo, tak se nic nestane, ale sebere ti to kapičky. Tenhle mýtus je dost starý, už jsem o něm slyšel, myslím si, že je i pravdivý, ale lightning nehrajou, takže přece jenom my jsme to měli ověřit. Tak jo, mám tady ten lightning, dáme ho někam doprostřed arény a jo, sebralo nám to kapičky, neboli elixír, ale nic se nestalo, takže mýtus je potvrzen. Další mýtus je opět od Ludyho, ale tentokrát je mnohem zajímavější než ten předchozí. A píše se v něm, když soupeř a ty položíte Mega Knighta 4 kostičky od mostu, každý na jinou stranu, tak budou přeskakovat most z jedné strany na druhou a budou se hitovat ze vzduchu. Myslím si, že tady ten mýtus jsem viděl v nějakých srandovních kompilacích, ale my si ho ověříme sami a uvidíme, jestli nám to vyjde. Jsme domluvení, že v 1.45 dáme oba Mega Knighty k řece a uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak jo, připravím si ho. Hop, dáme ho tam a jo, Mega Knighti fakt skáčou přes tu řeku a hitujou se přesně, jak se píše v tom mýtu. Podle mě jeden z nejlepších mýtů všech dob, ale úplně nejlepší je, že je potvrzen. Máme tady 10. mýtus, který je od Magi 6 a je v něm napsáno, že když dáš banditku s pushem, asi myslí s dashem, na prince, který je rozběhlý, tak bandit mu ubere, ale princí ne. Teoreticky by to mělo dávat smysl, protože banditka je v dashi nesmrtelná, takže když ten dash použije na prince, tak by jeho útok neměl nic ubrat. No, uvidíme, jestli to vyjde a bude fungovat. Adam už poslal svého prince, takže já sem rychle dám banditku a jo, jeho chargenutý útok jí fakt nic neudělal. Zajímalo by mě, jestli je to bug, nebo jestli to tak má být. Každopádně jedno je jistý, mýtus je potvrzen. Další mýtus tu máme od Maxika.cz a ten říká, když dá Giant Skeletona a za něj prince, tak by měl jít Giant Skeleton mnohem rychleji. Pamatuju si, že minule jsme zkoušeli něco podobného s Pekou a Battleramem a Peka šla opravdu rychleji, takže proč by to nemohlo fungovat s Giant Skeletonem a princem? Zkusíme to a uvidíme. Giant Skeletona už jsem položil, takže ještě dáme za něj prince a jo, Giant Skeleton jde opravdu rychlejiš, protože ho prince tlačí a tím pádem je mýtus potvrzen. 12. mýtus nám poslal Backaman a píše v něm, když nakloneš Bowlera, tak jeho klon bude držet bledě modrý kámen, ale když ho vyhodí, tak se změní v šedý. Nevím, jestli jsem někdy klonoval Bowlera,
A pokud jo, tak si nepamatuju, jaký kámen ten klon házel, takže podíváme se na to a uvidíme. Už tady máme Bowlera, takže já ho ještě rychle naklonuju a jo, jeho klon hází stejný šedivý šutry jako ten originál, takže Pekkaman měl pravdu a mýtus je potvrzen. Další mýtus tu máme od Rufyho SK a říká: dej Hawkridera za Battlerem a Rage, mělo by je to úplně zrychlit. No nevím, jestli je tady to úplně mýtus, každopádně pokud je cílem udělat ten nejrychlejší Battlerem na světě, tak se o to pokusíme. Takže máme tady Battlerem, rychle za něj ještě hodím Hoga, Rage a wow, ten Battlerem jel opravdu hodně rychle. Jak se sami viděli, určitě rychleji než normálně a tím pádem je mýtus potvrzen. Důvod, proč jsme minulý mýtus točili ve Frozen Peaku, je kvůli tomuhle mýtu od Radka Stoklasa a ten tvrdí: pokud sleduješ replay ve Frozen Peaku, tak ledová kostka plave stejně rychle, i když dáš 4x zrychlení. Tohle je jeden z těch mýtů, nad kterýma jsem se fakt nikdy nezamyslel. Fakt nikdy nenapadlo sledovat kostku ve Frozen Peaku, jestli jde rychlejš nebo pomalejš. Takže jdeme to zkusit a uvidíme, kde leží pravda. Tak jo, už tu máme ten replay z minulého battlu, počkáme si, až přijde kostka. Tady je a zkusíme to teda zrychlit 4x. A pluje pořád stejně rychle. Možná bychom to mohli zkusit ještě na jednu polovinu. Ne, pluje pořád stejnou rychlostí. Tím pádem je mýtus potvrzen. 15. mýtus je od Scruffyho a ten říká: poslouchej zvuk, co řekne, když se spavne minipeka i peka. No abych vám nelhal, já už vím, co říkají. Pamatuju si to, tenhle ten mýtus znám dopředu, ale pro ty, co ho neznají, tak ho teďka ověříme. Tak jo, první tady máme velkou peku, takže já ji položím a poslouchejte. Slyšeli jste to? Řekla butterflies, což znamená v překladu motýly. Můžu vám tady ještě pustit replay, abyste mi věřili, a řekla opravdu butterflies. Tak jo, teďka to samý uděláme s minipekou, takže já ho položím a poslouchejte. A pokud jste dobře slyšeli, tak víte, že řekl pancakes, což znamená česky palačinky. A opět vám tady pustím jako důkaz replay. A poslední věc, co zbývá říct, je, že mýtus je potvrzen. Další mýtus tu máme od Tobiáše Hanáka a říká: když si změníš jazyk na čtvrtý od zhora a klikneš na gemy, tak uvidíš, kolik si jich získal a kolik si jich koupil. Jo, pokud by tady to fungovalo, tak by to bylo docela dost zajímavý, protože mě by fakt zajímalo, kolik jsem koupil a kolik jsem získal gemů. No, jdeme to ověřit. Tak jo, půjdeme do nastavení, změníme si jazyk na čtvrtý od zhora, to je tenhle. Počkáme si, až se hra restartuje. A to je dokonce ten stejný jazyk, který jsem jednou posílal do komunity, že tady nemají to políčko za těma čestkama, pokud se nějaká otevírá, což je docela zajímavý. Ale podíváme se hlavně na ty gemy. A ne, takhle. Takže máme tady nějakých 1098, 2541 a 3639. No. Sice tady nějaký čísla píšou, ale podle mě to nejsou gemy, který jsem koupil nebo získal, protože já jsem jich koupil mnohem víc. Nebo takhle, já jsem koupil dohromady asi nějakých 8000 gemů a to, když se sečte tady to všechno, tak to dohromady není 8000. A když si vezmeme k tomu ještě gemy, který jsem získal, tak by to bylo ještě mnohem víc. Každopádně by mě zajímalo, co tady ty čísla ukazujou, ale podle mě získaný a koupený gemy ne. Takže tím pádem budu muset říct, že mýtus je zbořen. Ale pokud někdo z vás umí japonsky nebo čínsky nebo co je tady to, tak mi prosím zjistěte, napište dolů do komentářů, co tady ty čísla znamenají. Díky. Další mýtus je od Vlkanda.cz a říká: když hodíš raketu na cannon kart vedle taverky, tak přesto pak nemůže projít. Když pomeneme tu hroznou češtinu, tak podle mě tím Vlkando myslí, že když se rozbije cannon kart u taverky, tak se o něj nějaká další jednotka může zaseknout. A přesně to my zkusíme. Tak jo, řekl jsem si, že nejlepší jednotka na to zaseknutí bude asi Ice Golem, takže toho tam taky dáme a uvidíme, jestli se zasekne. A vypadá to, že se opravdu zasek a nemůže jít dál, takže bude muset počkat, než cannon kart vyprchají životy a my mezi tím můžeme říct, že mýtus je potvrzen. Další mýtus napsali Vlognoobs CZSK a říká: keď skončí battle, si daj do ruky jednu kartu a všeli, co s ňou rob, nepokládaj a potom, keď bude winner tabulka, tak můžeš s ňou všelico robiť. Tak jo, doufám, že jsem to přečet dobře slovensky, ale co tím myslí je, že když budeme držet kartu i potom, co prohrajeme nebo vyhrajeme,
a bude tam ta závěrečná tabulka, tak my si s ní budeme moct dělat, co chceme. Já si myslím, že by to celkově dávalo smysl, proč ne, zkusíme to a uvidíme. Řekl jsem Adamovi, ať mě nechá vyhrát, takže počkáme si, až ho dám na 3 a potom tady vezmeme třeba Ice Spirita a uvidíme, jestli si s ním budeme moct dělat, co chcem, potom co hra skončí. Tak jo, Adam je na 3 a jak vidíte, já stále můžu držet toho Ice Spirita a dělat si s ním, co chci, i když hra už v podstatě skončila a je tady ta vinná tabulka, ale s Ice Spiritem si pořád můžu dělat, co chci, ale jakmile bych tu kartu pustil, tak už by mi zmizel na dobro. Tím pádem je mýtus potvrzen. Předposlední mýtus nám poslal Vinu Masta a píše v něm: zkus položit tower, v závorce bomber Tesla, na stejné místo jako tvůj nepřítel naraz. No myslím si, že už jsem někdy zkoušel položit dvě towerky naraz na stejné místo a nešlo to, ale vždycky to byly moje dvě towerky. Pokud to bude jedna towerka moje a jedna oponenta, tak možná to bude. Uvidíme, jak to dopadne. Jsme domluvení, že v 21 položíme obě towerky na levý most, takže jdeme na to, hop. Cože? Jo, aha, tak to se mi jenom zdálo, chvíli jsem si myslel, že to fakt funguje, protože tam byl vidět nějaký ten stín, ale bohužel musím říct, že mýtus je zbořen. A konečně máme tady poslední 20. mýtus od Xamona.cz222 a píše se v něm: jde se zaseknout mezi mostem dva bouleři a jeden hokrider. Pokud to chápu dobře, tak to Xamon myslí tak, že dáme na most dva boulery a proti ním dáme hokridera a uvidíme, jestli se tam zasekne na tom mostě, nebo jestli se dokáže přes ty boulery dostat. Takže jdeme to zkusit a uvidíme, kde je pravda. Už tady máme ty dva boulery, takže já proti ním dám hoga. A vypadá to, že se přes ně nedokáže dostat, protože ho neustále odcirkujou a oni ho dokonce zabili, takže vypadá to, že mýtus je potvrzen. Tak jo, tohle bude všechno z dnešních bořičů, já doufám, že se vám líbily, pokud byste chtěli i 5. díl, tak dejte dolů like a samozřejmě můžete do komentářů napsat i váš mýtus a třeba se objeví v příštím videu. Mockrát děkuji Adamovi za pomoc při natáčení videa, taky děkuji vám divákům, že jste pod minulým video napsali spoustu komentářů s mýtama, takže jsem měl z čeho vybírat do tohodle, navíc minulý bořiči se stali novým nejsledovanějším a nejlajkovanějším videem na mém kanále. Takže mockrát ještě jednou děkuju a doufám, že se uvidíme u bořičů mýtů číslo 5. Takže zatím, čus.